Tentokrát necháme losovat kluky. Tak jenom jeden. Jenom jeden. 62. Další igelitku získá číslo 62. Máme ho tady. Ruku nahoru, ruku hore. Kdo má 62? Tady? Jo? Ne? Vy mě manipulujete. Tak, 62 lísteček. Už běží. No, ale to není dítě. No, no jo, no. Tak budeme vám věřit. 62 lísteček sedí, doufáme, že máte doma nějaké dítě, no, že jste sousedil, ale on se říká, chlapi jsou věční děti, tak... Tak, budeme, máme tady další losování. Losujeme a výherní číslo a... Vrátilo se nám zpátky. Tak to bude jiný teďko už. To bude jiný, tak. Číslo 20. Lísteček číslo 20. Někdo z těch, kdo začal dřív závodit, tak. Děkujeme, igelitka tady. Tak a rovnou pojď vylosovat, pojď nám vylosovat dalšího. Dando, vylosuj dalšího. Tak. Taková radost. Tak a máš lístek? 83. Lísteček číslo 83. 83. Další výherní lísteček. Koukám. 83. Máte někdo? Nevidím. Utíká tady holčička. Tak. Ukaž lísteček. 83. Souhlasí to. Výborně. Tak a my máme poslední igelitku, že jo? Ještě dvě. Takže ještě dvě. Tak a jaký číslo jsi vylosovala? 128. Tak výherce máme, koukám, že maminky mývají větší radost jak děti. Takže máme další vylosované ceny. Tak a máme tady poslední. Tak. 33. Předtím jsme vylosovali číslo 33, to je jedna igelitka. Pokud tady někdo z vás ještě má číslo 33 a nestihl nás, neslyšel nás, přijďte si sem. Pokud ne, tak budeme losovat znova. Vrtulník stále větší lákadlo než ceny, ale nevadí, takže já to tam vylosu. Vezmu to na sebe. Tak, 40. Máme vítěze. Výborně. No a teď se budeme dívat na to, kdo nám vyhraje ty nádherné tři traktory. Kdo by chtěl traktor, děti? Já myslím, že kvůli ním se soutěžilo. Tak a začneme samozřejmě od toho nejmenšího traktoru. Mám si to vzít zase na sebe? Asi jo. Tak já to tam pořádně zamíchám, vůbec se nedívám a losuju jeden lísteček. Tak, a bude to ten nejmenší traktor, ale tak je krásný. A ten lísteček má číslo 55. 55, odkud uslyším výkřik radosti, doufám, že jsme našli vítěze. Co? Lísteček číslo 55. Má někdo 55? Tak ho zatím odložíme, pokud nemáme zatím vítěze, no a uvidíme, třeba ještě šance. Tak a zkusíme teda najít majitele tady pro tenhle ten větší traktor. Tak, já se zase nedívám, ono tam je těch lístečků strašně moc, vy jste byli hrozně šikovný. 34! 34! Číslo? 84, to není 34 lísteček! Větší traktor, on ho nikdo nechce. Ne, to není ono, 34. Holky, je to takový mravenec s židličkou. 34, ukažte, jestli náhodou. 34. Tak rodiče, kontrolujte, podívejte se, 34. No to není možný. Co, já nemám šťastnou ruku. Tak, komu to dáme vylosovat? Tak, hele, tady kluci, ale nedívej se. Tak, šáhni tam a jeden. Jeden lísteček, jo? Trojka, takže číslo 3. Když podpadám, jinak? Jo, no. Číslo 3. Číslo 3. Yeah. No my se bude všechno losovat znova. Číslo 3 má největší traktor, vyhrál. Nikdo ho nechce. Mravenec, samostatný mravenec, trojka.
No, to není možný. Já jsem to říkala minulý týden, jak si se moderovala, tam jsme měli tombolu. A mě před měsícem, teda před měsícem, před rokem, mi naházeli lístky ze šaty, ale tady žádná šatna není, to není možný. Tak, a já už mám lísteček. No, a teď mám dilema, tam není tečka. Ale ne, už vidím. Je to 68, protože má nahoře menší bříško. 68, zkontrolujte si to, 68. No, hlavně, aby to nebyla 96. 68, souhlasí to, sláva. Takže udali jsme nejmenší traktor, sláva. Reálná šance, že tady nebudeme do rána. No, tak a teď už to bylo úspěšný. Tak, kamera to kontroluje, že se nekoukám a už tam mám jenom jeden. Tak, 105! 105! 105, takhle 105, tři čísla tam jsou, 105! Lístek 105! Tak, nemá někdo 105 lísteček výherní? Nemá. Nemá. To by bylo, počkejte. Tak. 148, podívej se, ne takhle, hledy máš jenom 41, 148 lísteček, 148, už jo, běží, 148 lísteček, no, je. Vy jste vyhráli největší traktor, ani o tom nevíte. Teda my jste. To jsi ta maminka poslední, skoro projíste. Tak, no, skoro poslední maminka odvezou největší traktor domů. Tak 105 se nám náhodou nevrátila nikde. Nevrátila. Takže byl semenovej, no, nedá se nic dělat, je to neplatný. 61. Máme, no vidíš to, princezno, to vidíš to. Eli, já ti gratuluji a tady ti předávám traktor. Je, co s tím budeš dělat? Máš bráchu aspoň? Jo. Mám bráchu. Mám bráchu, už se ho převzal, no tak je to v pořádku, dopadlo to tak, jak mělo. Tak, malá vyhrála, brácha to schrábne, hele, zvykej si na to, bude to tak pořád. Tak, a my jdeme udělat totiž, děti, helejte se, tak, a teď test inteligence. Ono to nebude úplně tak složitý, ale vidímli byste se, kolik to dokáže Naděja prodat. Všichni dostanou cenu, musíte mít ten svůj lísteček, ale vy tady hezky uděláte jeden za druhým řadu, na všechny se dostane, tady za Markétkou. Za Markétkou jedna řada, tak, nemačkáme se. Musíte mít ten lísteček, který jste měli, tak. Lístečky, vidíme, no tady se nám ten snad začíná pěkně větvit, ale já myslím, že to tam holky snad zvládnou. Hlavně žádný strkání na všechny, my ty ceny měly být, takže... Jsme se natlačili to. Tak a už rozdáváme jedny ceny za druhými. To krásně bude odsejpat. Super. Nějaké sladkosti, pastelky, omalové. Tak Mišona, vem si jí, tady je tvoje.
Díky. Mějte se. Něco dobrýho na svým hlubu. Něco pěkného na hraní. Nejmladší účastník, sázavská Kleopatra a Adélka. Máme tady někde Adélku, Kleopatru naší? Pokud jo, tak pojď si sem za námi, Adélko, pro cenu za nejmladšího účastníka a už utíká. Já bych tě, člověče, bez těch šatů ani nepoznala. Seš to ty? Výborně. Hele, gratuluju. A jdi si tam za strejdou pro cenu za nejmladšího účastníka. Jdeš, kuličku, nese to další strejda. Nese to strejda další, jo? Už to nese tam, hele, koukej. Z lednice. Aha, je, hele, tak to bych chtěla být taky nejmladší. Taková dobrota a výborný nějaký dort, ty brďo, ale ve tvaru neckyády. Ty brďo, tak to se určitě vyplatilo přijet. Takže to byla Adélka, nejmladší účastnice, kterou si můžete představit, jak pluje jako Kleopatra, určitě potlesk, ano. Zejména, až půjde tady odsaď, až vidí ten, ten nádherný dort, který od nás tady získala. Tak hlavně opatrně, hlavně to věčná škoda. Tak a my se podíváme, jestli tady budeme mít našeho nejvzdálenějšího účastníka. Protože z největší dálky sem k nám přijeli ze Sovětského svazu a já bych sem pozvala za námi Petra Blížkovského. Takže nejvzdálenější účastník Petr Blížkovský, který plul v rámci těch zapomenutých vojáků Sovětského svazu, pak se za námi jde. No, tohle je vždycky to úskalí těch akcí, kde jsou nějaké masky, protože v rámci možností, Petře, gratuluju nejvzdálenější. Odkud jsi přijel? Z Jihlavy. A tak to se určitě se to dalo, takže okay. Já ti gratuluju a budeme předávat tady ceny za nejvzdálenější účastníka. Nádherný batohy s reflexním prvkem, takže... Je to takové stylové na cesty, když je nejvzdálenější, tak. No a já zjistím aktuální stav kolem Helenky. Helenka se nám někde dostavila? Nedostavila. Helenka, nejzmáchanější ze všech byl kapitán, nebo respektive pirát, ale z té posádky, která plula se SpongeBobem. Byl to ten oběhlavý tatínek, který ještě v okrouhlici mával svým hákem. V okrouhlici už byl rád, že má obě dvě ruce, protože statečně tlačil děti na svém voru. Takže já bych poprosila kapitána tatínka ze SpongeBoba, aby si přišel pro nejzmáchanějšího účastníka, protože byť se Helenka se vykoupala, Helenka je zároveň nejstarší účastnicí. Tak to je obětavý tatínek, který vlastními silami tlačil kupředu vor po pás ve vodě. Takže gratuluji. No. Tak a předáváme tedy ceny za nejzmáchanějšího účastníka. Byla, že přijel z Nové Ledové, takže že byl nejvzdálenější, ale on by byl vlastně tím pádem spíš nejstarší, ne? No a každopádně, nebo já si myslím, že se na vás také dostane. Každopádně, my tady máme ještě posádku, která doplula na vzádě, ale rozhodně udělala velmi dobrou reklamu naší necky a dělá to díky plavidlu, které měly skutečně nádherně zkonstruované. Prozradím, že loni zde byli jako podvodníci a v letošním roce připluli jako piráti, takže poprosila bych, tuším, že to byl Mirek a Maruška, teď kecela bych, protože se zapomněla ty papíry. Každopádně piráty bych sem za mnou pozvala. Piráty jako piráty, ne ze SpongeBoba, ale poprosila bych sem tyto tradiční účastníky. A už jsou za mnou, výborně, výborně. Omlouvám se za zkomolení jména. Mirek a Míša, já jsem věděla, že to je dvakrát odmlu, takže gratuluji. Tak, gratuluji, těšíme se příště. Už máte vymyšlíno na příští rok? Ani trošičku. Takže příští rok to bude překvapení. Letos to byli piráti, loni vodníci, tak určitě se máme na co těšit. A máme tady pro vás takovou symbolickou cenu, takže děkujeme i vám za účast. Tak. Děkujeme za potlesk. No a my se přesouváme k té vaší kategorii, o které jste rozhodovali vy, naši diváci, kamarádi, příznivci, tradiční účastníci Babičské neckyády.
No a vezmeme toho 10. místa, i když to budeme vyhlašovat asi trošičku neúspěšně, protože na 10. místě se umístila tady naše nejstarší účastnice Helenka. Nicméně vzhledem k tomu, že se Helenka nedostavila pro předchozí cenu, nebudeme asi předpokládat to, že by Helenka dorazila i nyní, takže asi vyhlásíme na 10. místě tady potlesk pro Helenku. Příznačně už těch 12 hodin se nazvala ožrala, dotáhla to asi dokonce až nyní. Takže ceny pro nejstaršího účastníka zároveň za 10. místo ve vaší divácké anketě získává Helenka. Tak a my přestoupíme tady k místu 9. vyhlásit. Na 9. místě fanoušek, pohodář, televize, vor, křeslo, pivo, fanoušek. Kde máme fanouška? Poprosila bych ho, aby si sem za námi přišel pro ocenění za své 9. místo. Běží, je to výborný, ano. On takhle nějak podobně vypadal Forrest Gump, když dobíhal. Takže možná inspirace pro příští rok. Český Forrest u televize s lahváčem. Takže určitě políbení, pamětní listy a salámek, to se bude hodit tomu pivu určitě, že jo? Tak, fanoušek, tak a máme tady 8. místo a pozveme sem opět někoho, kdo už tady dneska za mnou byl, protože na 8. místě v divácké anketě se umístila plavidlo Kleopatra, takže já bych poprosila Adélku a tentokrát můžeš vzít i šikovné rodiče s sebou. Vy tady dneska pozbíráte, co můžete, takže krásné 8. místo Kleopatra. Já jsem tady zmiňovala, že to byl nápad z dovolené. Samozřejmě se na ně podíleli oba dva rodiče a Adélka už utíká si pro cenu, tak pojď. Tak a rovnou za strejdama pro ceny, už tě nebudu zdržovat. Tak je tam nějaká knížka, salámek a pamětní list samozřejmě. Hele, taťka už si půjde pro salámek. Naši andělíčkové, kde pak jsou tady? Zástupci tuším Havlíčkova Brodu. Pojďte si pro ceny, samozřejmě za mě gratulace. Tak též už takové osazení a posádka stálých lidí, kteří se sem do bavit vracejí, vždycky přijedou s něčím originálním. Tak tentokrát to byly andělíčkové, takže i jim se dostane nějaký drobný hodnotný cen, pamětního listu samozřejmě. Tak a jinak ještě, když se na to podíváme, tak andělská jízda získala 46 hlasů. Takže se posuneme dál a kdo získal více než 46 hlasů? To je právě ten případ, když jsem říká, že sem za námi budeme zvát zrovna dva týmy. A z tohoto důvodu bych tedy pozvala ještě jednou sem za mnou Piráty. A ještě jednou bych sem pozvala Sovětskou armádu, zástupce těchto dvou plavidel, protože obsadili shodně 51 hlasů a obě dvě tyto plavidla se umístily tedy na 6. místě. Takže gratulace. Tak. Takže to bylo 6. místo. Děkuji. A jak jsem říkal, 51 bodů. Děkuji. Hlasů. Děkuji. A Voroni 10 hlasů. Přeskočila další posádka, další plavidlo a prosadím, že už tady taktéž byli. A tentokrát tatínek vezme i zbytek osazenstva, vezme i ty dvě odvážné děti, které se úspěšně ve svých polystyrenových kostýmech plavily pod lávkou u babic. A já bych pozvala SpongeBoba a jeho kamarády. Tak a to jsou ty odvážné děti, které se plavily. Nejdou. Nechaj to na tatínkovi. No jo. Jestli ono se nemáchali až moc, si to tatínka teď nechají vykoupat samotnýho. Takže gratulace, 61 bodů, tak a další vaše cena. Takže salámek, to bude mít tatínek radost, tričko, taktéž, tak se mu to určitě vyplatilo sem dneska přijet.
Tak a my se přesuneme čtvrté místo, celkem 75 hlasů. A já bych sem za mnou pozvala posádku 4, tuším, že to bylo. Takže dvě vajíčka, jeden opeřenec, jeden politik. Čapí hnízdo, čtvrté místo a 75 hlasů. Tak výborně. Tak to je tradiční účastníci, já se tam kluci, po kolikáté na Neckiádě? Po šestý. Po šestý, s čím jste plavali poprvý? Jako cirkusáci. Cirkusáci a ty jste se vrátili k čapímu hnízdu. Výborně, budou příští dobou zvířátka nebo už máte nějaký jiný plány? To je takový spontánní. Spontánní, předpokládám jako u všech účastníků v hospodě, u piva se to dojedná. Takže děkujeme, to bylo Čapí hnízdo a tradiční účastníci. Gratuluju a směrem k hosteskám pro ceny. No už nám tady toho moc nezbylo. První tři místa. No, máme tady Ozáka, máme tady Machaše bez toho kouzelné sluchátko a třídu, anebo kabáty. Takže uvidíme, teď už se vlastně rozdávají ty pomyslné medailové pozice. A já prozradím, že na tom třetím místě to bylo 114 hlasů, které u vás získali vaši oblíbenci. Je to zároveň nejrozsáhlejší posádka, která tady plula, protože plula na třech plavidlech. A tím pádem už není žádný tajemství, že konečně můžu pozvat pana Bumla. A můžu pozvat celou třídu a pana školníka a Macha a Šebestovou a sluchátko a psa Jonatána. Takže tohle to byla ta rozsáhlá posádka, 114 celkově hlasů. Máme tady někde, teď vás bylo jak psů a teď tady není nikdo. Domácí osazení téměř. Takže kluci, gratuluju. A šup za mnou, pracený. Salámek bude na zapití k tomu, pívečko, nějaká trička, samozřejmě nemůže chybět pamětní list. Takže to bylo naše třetí místo. Tak a teď už se rozhodneme mezi prvním a druhým. Já se přesunu v druhém místě, jak já jsem po celou dobu tého plavy říkala, to je největší pohodář. Který si to fakt jako vymyslel úplně parádně, protože celou dobu si tak jako seděl, skrýval. Přitom to vlastně jelo hodně rychle a bylo to takové nenápadné, ale zároveň vidět, že Ozák u vás získal velkou, velkou popularitu. Druhé místo a právě Ozáka, 135 hlasů od vás diváků. Takže kde máme Ozáka? Ozák, ano, výborně, typicky se svým tuplákem. Já teda bych mu udělala cenu ještě za vytržení v paruce, protože v tomhle teple to teda musí být hodně, hodně náročné. Je vidět, že tady ta fanouškovská základna rozhodně nechybí. Ozák na rozdíl od Helenky sice ještě jako sotva jde, ale došel, takže je to dobrý. Druhé místo pro Ozáka. No a tím pádem už není žádným tajemstvím, kdo si vlastně přijde pro tu příčku nejvyšší, protože to vlastně vyhrál. I když ten nápad byl hodně spontánně, vznikl teprve před pár dny, všichni se posmívali, že se upečou na tom sympódiu, protože je obaleno černou folí. No takže je to tady, ale teď jo. No uvidíme, jestli tam dáme teda ty kvíny, ale ono by se k tomu hodilo snad úplně něco jiného. Já se podívám na pana zvukaře, významně se podívám na pana zvukaře. A jestli můžeme tu fanfáru vyměnit trošičku, bude to? Bude, ještě chviličku. No tak jejich chvíle slávy za chvilku přijde. A já prozradím, že tahle ta posádka, tohle osazení od vás získalo celkem 165 hlasů, takže jsou úplně absolutními vítězi. A rozmetli to tady úplně na kopitech a je to samozřejmě poděkování za tu skvělou show, kterou na Sázavě předvedli. Takže já se pojám významně zpátky k pozici pana zvukaře můžem. Ještě mám chvíli povídat, ježišmarja. No, takže Pepa Vojtek. Kapela Kabát a absolutní vítězové výhra. Jo, tak to se vyplatilo. To se vyplatilo. Gratulujeme.
Gratulace. Je originální nápad. Je vidět, že taky nejsou poprvé na lecky a ani si to umí užít. Takže tohle to byly kabáti. Potlesk pro absolutní vítěze. Zároveň. Oh!
připravený?